tvém životě jsou teď 4 chlapy. Mm-hmm. A tvůj životní úkol je se správně rozhodnout a najít opravdovou lásku. Co děláš? To dělám kvůli tobě. Kde jsi byl tak dlouho? Víš, co mi dneska řekl? Že prej jsi totálně v prdeli, jsi skončila tady jako v laputě. A že už od života nic nechceš. Mně to vůbec nic neříká. Být někde jinde, dělat něco jiného. Mě to děsí. Když bylo Johance 16, přečetla si máma v jejím deníku, že už není pana. Prčic. Pardon. Ty vole. Tak tohle má být ta tvoje cukrárna, jo? No, úplně normální kavárna. To je ve skutečnosti ambinec. Celý je to tady tím nasák. Spal jsi s ní? Co ti je do toho? Takže jo. Lora, co ty vlastně myslíš? Ahoj. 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 Chceš si pomoct? No, dobrý, dobrý. Jo. Jsem hned zpátky. Tvým posláním je nalévat lidi alkoholem a dělat z nich úplně zbytečný lidi. No tak já na rozdíl od tebe žádný poslání nemám.